Hezké odpoledne. Tentokrát je naším hostem herec Východočeského divadla Pardubice Ladislav Špiner. Dobrý den. Dobrý den. Naším hostem je samozřejmě proto, že byl nedávno oceněn cenou Thálie pro mladého umělce do 33 let. Takže gratulujeme. A za co myslíte vy, že jste tuto cenu především získal? Já nevím, asi za divadlo, asi za to, že hraju divadlo, no. Jestli ho hraju tak, jak ho hraju, asi to ocenila herecká asociace, no. Mezi těmi všemi rolemi byl zmiňován především Amadeus, ale vy sám zdůrazňujete, že tady v Pardubicích hrajete spoustu krásných rolí. Čím si tady myslíte, že jste mezi mnoha dalšími adepty pro tu, která o tomto ocenění rozhodovala, nejvíc zaujal? Co si z vaší práce tady nejvíc ceníte? No, já si cením každé role, kterou tady mám, takže já si myslím, že určitě to vzniklo s tím, že to bylo přihlédnutím na víc rolí, dokonce v ukázkách i byl můj puk z Opavského divadla, takže určitě i tedy na to, kdy jsem ještě byl v Opavě, ale určitě si vážím Perginta tady v divadle, Tonyho v Blázněných nůžkách, no a bylo to asi s přihlédnutím na toho Amadea, takže asi ten Amadeus, no. Kdo z vašich spolupracovníků je pro vás natolik inspirativní, inspirující, že vás žene k vyšším výkonům? Všichni. Úplně všichni, opravdu, protože ten kolektiv je tady výborný, takže já se opravdu rád koukám na kolegy a musím zmínit, že prostě Martin Mejzlík, no, Pepa Vrána prostě jsou každý diametrálně jiný a pro mě to je taky hodně inspirující, takže prostě určitě tyhle ty lidi mě taky hodně oslovují, ale říkám všichni kolegové. Kolikátou sezónu vlastně v Pardubicích hrajete a kam myslíte za tu dobu, že jste se herecky posunul? Nestal jste se třeba spíš hercem dramatickým, komediálním, tragickým? Kam vás režiséři nejvíc obsazují? Tak to je různě, no. Čtvrtou sezónu jsem tady a dělám i komické role, dělám i vážnější dramatické role. Teď za 3 neděle máme premiéru hry Klause Manna Mephisto, což není vůbec žádná pozitivní role, je to teda opravdu velmi těžké, ale režiséři to záleží, občas mě obsadí do komedie, občas do tragédie, to už je na jejich uvážení. Já jsem rád za každou roli, kterou mám a snažím se ji prostě stvárnit tak, jak můžu. No. O vás se ví, že patříte mezi herce, tak říkajíc tělem i duší, ale co váš normální osobní život, jaké třeba máte koníčky? Máte na ně vůbec čas při své práci? Já koníčky už vlastně nemám žádné, jediný koníček je divadlo, to je obrovský kůň, že u toho divadla člověk nemá moc času, ráno zkouší, pak rychle domů a pak zase zpátky na představení, připravit se, učit se doma ještě, takže opravdu koníčků je minimum. A zasahuje to do života opravdu moc, no, mám to štěstí, že moje partnerka je taky herečka, i když na mateřské, ale je furt důležitý pro mě, abych jenom tu rodinu nějakým způsobem mohl mít, protože bez toho bych asi už nebyl vůbec teda. Teď jste se stal ještě známějším než dřív, řekla bych i dost za hranicemi Pardubic. Co kdyby přišla lákavá nabídka odinut, třeba z Prahy, jak byste s ní naložil? V Pardubicích žijete, bydlíte? Tak záleží na tom, co by to bylo za nabídku a jaké by to bylo divadlo. Přeci jenom já si Pardubické divadlo nesmírně vážím a jsem tady strašně rád a já zatím nemám nutkání ani potřebu odcházet. Tak gratulujeme ještě jednou, děkuji za rozhovor a vám přeji hezký zbytek dne.